lidi, vítám vás u nového videa a dneska si zahraju moji oblíbenou hru Goal Kick Simulator. Už ji mám rozehranou. V takové hře se takhle kope do gólu. Vlevo se vydělávají money, peníze. Ale vlastně to je všechno. Potom se tam kupujou jakože to věci. Na to se kupujou. A to. No nic. Jsem se ani netrefila. Kolik máme peněz? 10K. Byl bych rád, abyste dali like a odběr. Snažíme se dosáhnout 150 odběratelů. Snažíme se 150, ale víte proč mě to nejde. Teodor nepředehnal. No nic. Teodor mě předehnal. Možná, jo. To by to si jdeš Lidi, já jsem to teďka dlouho stříhl a nepokračovat, protože jsem to tak, nevím, půl hodiny stříhl. Další. Peme. Za 2. Za 3. Za 5. Za 7. Prosím, to ještě. No. Ještě jeden. No nic. Yes. Děkuji vám. Si to kupovat. Jdu nakupovat tohle. Tohleto. Ne, já nemám 4K. No nic. Hezký. Nedám. Dal jsem. Hej. Jsem se netrefil. No nic. Furt jsem se netrefil. Tyhle, rovno. No nic. Tyčka. Ale dá se říct tyčka za tyčka. No nic. Hezky. To je bodlem trochu. Se kouknu.
No to kope bodlem. No nic. Si taky někdy ale kopnu v realitě bodlem. Někdy, neříkám, že furt, někdy si kopnu jak ty vole. To by? No co, Denny? Chceš hrát tu moji hru, nebo chceš hrát tvoji? Já teďka natáčím na YouTube, tak klidně si ji zahrám. Nebo Jo, točíš na YouTube, jakože jak? Jakože v té hře? jo. Ale ne Jak můžu tam taky točit? tady a ty nemáš ale YouTube kanál, já mám totiž. Ne, já chci, abys mě natáčel. Jo, tak počkej. Vidíš, jak ten Abys balon... tam byl na tom videu. To nejde, sorry. Já točím moji obrazovku, víš? Musíš kopat góly, jako do té brány kopat. Proč tím balonem, jak tam máš dole ten balon, Ale tak mně se to netrefilo. a někdy se ti to netrefí. Já tady kopu ze zadu. Já furt dávám dřeva. No nic. Dal jsem druhý gól. Já chci být taky v tom videu. Ale ono ti to nepůjde vidět, protože já točím tu obrazovku. Jakože tu obrazovku to mi o tablet. Já netočím jako sebe, víš? Chápeš? Aha. Já točím vlastně tu hru. Jej, kam jsem to Já kopu tady ze zadu úplně, vidíš? Jak tam ten balon doletěl? Ne, jejda. Jsem se vůbec To moc nejde ještě. Já ještě nemám takový ty rány. Chceš, kolik máš peněz? Vlevo se ti ukazují takový koně. 517. Tak pojď za mnou, počkej, stůj, já za tebou dojdu. Pojď za mnou, pojď. Tak, skáču. Takže čau lidi. Čau, já jsem jeho kámoš. To je můj kámoš. A teď stoupni do toho modrýho, tady si kupu ten terč, nebo to acuraci, nebo strength. Kup si něco, můžeš ji vyskrát. Já bych koupil první to strength. Já jsem koupil všechno. Ještě teďka seš... A teďka ti to dá... Okay. Hele na mě, jo? Stůj. Hele na mě. No nic. Jsem dokopl. Teďka v kuráše tořím. Jsem ze zadu. A čím víc zezadu, tím líp? No ty ještě máš malej ten. Já mám... Třeba jsem si koupil 507 krát 517 krát jsem si to koupil. Já už to dohraju. Co? Takže a já tam budu v tom videu? Jako tebe to jenom slyší a vidí tě to v té hře, ale jako tvůj obličej to nevidí. Chápeš? Tak čau lidi. A slyší mě to jako, že teďka, když s tebou mluvím? Jo, slyší tě to. Tak čau lidi, já jsem tady s Tobíkem a my kopeme góly. Jo, je. A Tobík je můj kamarád, youtuber. Mhm. A to. Můžu říct, ty jsi moc dobrý kámoš a teďka já, jak jsem dobrý kámoš. Doufám, že tohle uvidí naše třída, jak jsme natočili tohle video. To ví jenom můj YouTube kanál, podle mě.
Martin, Teodor a dál už nevím, kdo to všechno ví. A ještě lidem řekneme, jak se jmenuješ. Jak se jmenuješ v tom, Čím? na YouTubeku? Tobik 341 play. Takže takhle se jmenuje Tobík. Já ho asi budu začít sledovat. Já točím teďka videa s Teodorem, ale točím poprvé s tebou. Poprvé s tebou natáčím. Budeme točit a i někdy jindy zase videa. Klidně. Jejda, kam to doletělo. Kam to? Já už můžu být daleko. Já jsem mega daleko. Já jsem nedal gól. Já se rozběhem, zkouším go. Ty, to přepálilo úplně. Já furt nedávám gól. Já taky skoro. Já furt dělám. Víš, co to bylo za holčinu, kde byla Mami? Kde seš, tak kde ti line? Ten je... Mě teďka vyrušila jenom mamka. No nic. Denny, kde seš? Tady. A já tam seš. Krásný gol. Kdyby jsme si gól. Karamesi, go. Kde seš, Tobi? Já jsem úplně vzadu. Já mám 980 korun. Já mám 17 000. Já už nemůžu kupovat. Já už to mám tak vylepšený, že už nemůžu kupovat. Ne, ty jenom na to nemáš peníze, víš? Ne, já už mám jenom 8 korun. Ale když jsem měl 900. Jo, to jsem... Za jak dlouho to musím pípnout? Za 5 minut? No nic. Koukej, jak dám gól, Tobi. Já to vidím, já se koukám. Pojď za mnou, tady skáču úplně vzadu. Vidíš? To seš ty, já za tebou nemůžu. Ty ještě na to nemáš peníze. Hele, jak ten můj balon poletí. Počkej, tenhle ne. Ten je málo. A tenhle. Jo, já jsem dal gól. Sto procent. Já mám teprve jenom 1000. Musíš vydělávat. Ještě Vidíte, jak je to být dobrý? Už to hraju dlouho, tu hru. Já jsem hrál tam co jsme hráli tam tu hasickou. Já, tam to vím. A dávejte Tobíkovi like a odběr. A já mám 147, podle mě odběratel. 147, jestli se A nepletu. kolik tě sleduje? Co? A kolik tě sleduje, fanoušku? Já jako odběru mám 147, ale když jsem se koukal, kolik mám zhlédnutí dohromady, tak mám přes a sleduje mě 20 000 lidí. Nějak tak. Takže já jsem na jedných z nich z těch videí. Já potom to ještě musím vydat, víš. Co? Já už mám 4000. Já jsem se koukal na to,
Kolik mám dohromady zhlédnutí, mám kolem 20 000. A já už mám 4 000, mně se tam furt nejde dostat. Já nevím, jako do toho shopu? Ne, do toho, jak seš ty. Nechoď do druhé mapy. Proč? Nechoď do další mapy, já jsem chtěl být s tebou. Tak jo, tak já jdu tam. Já si jenom něco nakoupím, jo? Co bychom mohli tohle? Tati! Počkej, Denny. Jenom chvíli počkej, jo? Lidi, chvíli počkej. Tati, prodluží čas. Tati. To by už na to hodit od té doby, co přišel. Takže čaute lidi. A koukejte, jak dám gól. Krebez mezi gól. Zasranej mobil, ať si nový mobil bez rodičovské kontroly. Mezi gól. Dal jsem gól. A to za minutu musím tipnout. Mě to rodiče nedovolují, já mám jenom 2 hodiny denně. Nevím proč. Já mám 3. Vypršely minuty. Mě... Jak? Vypršely minuty. Come on. Lidi, slyšíte mě? Já nevím. Jak dlouho natáčím? 18 minut. Lidi, takže tohleto video bude u konce a čau.